Mýtu. Znova říkám, kritickost není skepse. Pochybování není počátkem myšlení, jak se někdy soudí. Už proto ne, že skepse je vývojově pozdní. No ano, od přírody je člověk důvěřivý, řekl bych věřivý věří svým smyslům, obrazivosti i paměti, věří rozumu, citům, snahám a vůli, věří nejen sobě, ale i jiným, věří slepě, dětině, naivně. Víte, jak nekriticky dovedou lidé věřit i dnes? Jak pak teprve člověk primitivní? Primitiv Nerozlišuje mezi skutečností a výplody fantazie, sny, vidinami, fikcemi, dohady, analogiemi, impulzívně jedná a impulzívně bezúzdně také myslí. Jeho výklad světa a života je směsice zkušeností a poznatků s nekritickým bájením a s přejetými tradicemi. Je to, řekl bych, duševní stav absolutismu. Prvotní člověk politicky slepě podléhá vůdci, duchovně kněžím. Tento noetický stav nazývám mytickým. V mytologiích primitivů se nám jeví naprosto zřetelně metoda mytickosti je analogie. Primitivní člověk si vykládá celý svět podle sebe samého, podle svého vědomí a funkcí svého těla, podle svého nejbližšího okolí, podle svého kmene, vůbec podle své zkušenosti. Myticky naladěný člověk je naivní egocentrista a egoista. Není sám sobě hádankou a není mu hádankou svět. Egoista, který vlastně nepozoruje sebe samého. Ano. Primitiv je úplně pohroužen ve své okolí. Je naprostý objektivista. Do sebe se člověk pozorněji dívá hodně později. Venkovan je i dnes objektivističtější než městský člověk, dělník než intelektuál. Dítě se pohřižuje ve věci tak, že si dlouho neuvědomuje sebe samo. Teprve v pokročilejším stáří, abych tak řekl, dívá se člověk do sebe, nejen kolem sebe. Že zprvu své já promítá do svého okolí, to se děje spontánně, bez kritiky a bez úmyslu, docela naivně. V dění kolem sebe a v pohybu věcí hledá primitivní člověk síly podobné těm, které hýbají jím. Podle analogie svého já Vidí živé a činné bytosti, duchy, bůžky a bohy ve věcech se měnících, anebo je klede za věci a na dně jako hybatele a pány věcí. Uspořádat ty mytické představy v mytologické systémy, to už je další vývoj myšlení. Považte, že na to měl primitý v tisíce let času, že v nich je vývoj delší než ve vědě. Není divu, že se tolik mytologie udrželo i v našich pojmech a představách. Prosím vás, řekové a římané měli pamatuju se dobře, přes třicet tisíc všelijakých nadlidských, transcendentních božstev a polobožstev. I primitiva zajímá celý svět. Nedá mu to, aby se neptal, odkud se svět vzal a co s ním bude. Přemýšlí o sobě a o svém osudu, odkud se vzal, jak se narodil jak se udržuje život, co znamená smrt, musí mít jaký taký názor o společnosti, ve které a se kterou žije. Zkrátka, člověk má odpradávna nějaký názor na svět a na život, má nějakou tu filozofii primitivní, mytickou a starou, jako pazourkové nástroje. Však ona se, panáčku, nestratila. Je v nás zahrabána, jako ty pazourkové nože, šípy a sekry v zemi. Až budeme líp znát nynějšího člověka, najdeme ještě leda cos, z jeho prvotní mytickosti. Je v nás ještě až, až toho naivního egocentrizmu, té víry v bůžky a bubáky. Chcete-li doklady, najdete je snadno. Třeba v politice. Vědění a mýtus. Tož dál. Hned s tou mytickou náladou a proti ní se v člověku vyvíjí poznávání, můžeme už říci, kritické a vědecké. Živobytí člověka primitivního, jak dnes víme, bylo tvrdé, nebylo rájem, nebyl to žádný Saturnův zlatý věk. Člověk si musel zvykat pozorovat, mít pozor, usuzovat, zkrátka myslit, musel vyrábět a zdokonalovat nástroje, aby uhájil život svůj a svých. I ten nejprostší nástroj je už kusem mechaniky a fyziky lovectví, pastýrství a rolnictví. Je začátkem zoologie, botaniky, astronomie a čeho všeho ještě. Od samého počátku musel člověk bojovat o život a pracovat. To znamená učit se, experimentovat, vynalézat a vynikat nad sebe samého a nad své okolí přesné myšlení se začalo u věcí nejvšednějších a praktických. Teprve později se překonává mýtus o věcech vzdálenějších, nevšedních a pomyslných. Může se říci, že konflikt kritického myšlení a Naivní věřivosti, vědění a věření, vědy a mítu je tak starý jako člověk, jako lidstvo. Možná, že už v pravěku byl i konflikt pokroku a konzervace. Jistě byl. Jako názor na život a na svět, jako pokus o výklad světa a života je mýtus vývojově, v jedinci i ve společnosti, prvotnější, starší, původnější než kritika a věda. Věřivost je v lidech pevněji zakořeněna než kritické myšlení. Proto se v historickém vyhrocení toho konfliktu mýtus zdá být pozitivní, kritická věda negativní, protože opravuje a de facto popírá a ničí ty a ony primitivní názory mýtické. Dost Slušné pochopení protivy vědy a mýtu najdete už u Víka, když stanovil tři stádia vývoje – básnické, heroické, člověcké. Ta trojí stádium přijímali Turgot a Saint-Simon. Po nich u Konta máte, že lidská kultura vůbec probíhá trojím stádiem – teologickým, s výbojovými stupni fetišismu, politeismu a monoteismu, metafyzickým, které místo božstev klade abstraktní pojmy, a konečně pozitivním vědeckým, které místo hledání prvních příčin zjišťuje fakta a jejich řád a zákony. Advocem Comte začal kritikou mýtu a došel k tomu, že sám vyfantazoval celou pozitivistickou mytologii. Na něm vidět, jak silně je v člověku mýtus zakořeněn. Řekl bych jako literát chvála Bohu. My literáti se totiž bez mýtičnosti neobejdeme. Pane ani my filozofové ne. Básník se liší od vědce a filozofa, ač filozofie byla dost případně nazvána pojmovým románem. Básník, umělec, myslí obrazy, vědec a filozof pojmy, ale ani vědec se neobejde bez fantazie nebo, abych užil terminologie Goethovi, bez fantazie exaktní. Duchovní vývoj jednotlivce i společnosti je právě v tom, že se povlovně opouští lehkověrný mýtus a přijímá se poznání kritické. Mýtickost ustupuje vědě, ale ve vědě zůstávají zbytky mýtu a tvoří se i mýty nové. Co chcete, člověk je mýtofil. Mytickost a vědeckost nejsou v něm příkře odděleny, prostupují se. Filozofii máte mytičtější než vědu, protože věda se omezuje na svůj obor, kdežto filozofie zabírá obory všecky, celý život a svět. Člověk primitivní je ve své teorii, ve výkladu světa a života hr, hr. Člověk vědecký, kritický, stává se skromnějším. Ví, jak málo ví. A v obecném životě totéž míšení. Když pozorujete současnou společnost, najdete v ní těsně vedle sebe nejrůznější stupně a druhy mytickosti a vědeckosti. Najdete úplný primitivismus. Jak řekl nevím už kdo, mezi námi žije i pro člověk, i středověk. Ano, a žije i starověk. Žije Sokrates, Platon, Aristoteles a nejen ti. V dnešním člověku nežije jen minulé, nejbrž i budoucí. Vývoj v přírodě i v člověku není jen samá změna, je i uchovávání starého a tvoření nového, budoucího. Nezapomeňte, mýtus se tvořil tisíce a tisíce let. Proto je kolektivní, je tradiční a dostávalo se mu snadno obecného konsenzu. Proti tomu kritickost, vědeckost jako věc nová je individuální, rodí se z osobního nadání a z osobní zkušenosti. Proto na vyšším stupni vzdělání vzniká Obecný konsenzus daleko nesnadněji. Věda není kolektivní, nýbrž kooperativní. A to víte: kooperace je vždycky v myšlení jako v praxi těžší než spontánní hromadný konsenzus. Konflikt kritického vědění. A mytické víry se v celých dějinách jeví jako konflikt jedinců a minorit s majoritou. Podívejte se jen do dějin filozofie řeky počínajíc, jak brzo po Homérovi a Hesiodovi, potvůrcích a oslabovatelích mýtů, vzniká filozofie, která už nevykládá svět pomocí bohů a bůžků a hledí jej vyvodit z jednoho empiricky daného principu, z vody, ze vzduchu, z jakési pralátky. To máte Thaleta, Anaximena, Anaximandra a z čísla Pythagorejci zase nové mýty. Notabene hned v těchto začátcích vidíte tu abstraktnost, o které jsme mluvili. Později se přijímá pro výklad světa mnohost principů Empedokles, Anaxagoras a Demokrit už skládají vesmír z prvků, z atomů a přichází k platnosti i pořádající rozum. Nůs u Anaxagory. To je začátek filozofického učení o účelnosti světového řádu. Začátek teizmu a monoteizmu. A je důležité, že se ti první filozofové a všichni ostatní po nich, ať výslovně nebo jaksi mezi řádky, postavili proti mytologii, proti více méně ustrnulé teologii lidového náboženství. Odtud odpor kněží. Příliš často oficiálních mytologů proti filozofii a vědě. V Anaxágorovi, v Sokratovi máme první oběti toho konfliktu vědění a slepého věření. A je pochopitelné, že se v takzvané sofistice už hlásí skepticism, individualism a do jisté míry i subjektivism. Napřed se filozofové zabývali světem vnějším, teprve později světem vniterním. Sokrates, jak bylo řečeno, snesl filozofii z nebes na zemi. Člověk byl Prvotně radikální objektivista, a teprve později obrací pozornost také na subjekt do svého vlastního nitra. Zároveň s filozofií se vyvíjejí vědy speciální, medicína a především matematika to pane není nahodilé, že od řeků přešla na pozdější dobu jediná učebnice a to aritmetiky a geometrie od Euklida. Na tom zase vidíte to prvenství abstraktního poznání a speciální vědy odporovaly mýtu ještě víc než filozofie. Budiš, ale to, co říkáte, je spíš historie poznání než teorie poznání. Nemyslím. Stopovat historii poznání znamená pochopit i cesty poznání. Ano, historie poznání, ale historie věčná, která se děje stále a trvale. Ten konflikt, Věřivosti a kritičnosti, mýtu a vědění je dán naší lidskou přirozeností. Tím překonáváním mýtickosti je charakterizováno a definováno poznání samo. Poznání? Prosím vás, to je stejně abstraktní slovo, jako příroda nebo život. To, čemu dnes říkáme poznání, věda, jsou nesčíslné poznatky jednotlivých lidí a snad nejvíc těch, po kterých nezbylo ani jméno. Naše vědění, naše kultura stojí na úhrnu Nespočetných osobních výkonů a objevů neznámých duchů, neznámých géniů. My jenom pokračujeme v jejich díle. Často vzpomínám těch neznámých myslitelů pravěku a všech dob. Co všechno muselo být vymyšleno a uděláno, abychom třeba my dva, teď tak pohodlně mohli filozofovat. Vývoj lidského poznání se dál a děje se posud a stále tou protivou vědecké přesnosti a mytickosti. Věda je koncenzus lidí myslících, myslících přesně a kriticky. Každý poznatek putuje z hlavy do hlavy, od člověka k člověku, z věku do věku, aby byl přeskoušen, opraven a rozmnožen. Poznání není nic hotového. Je to živé, nedokončené dílo, je stálým poznáváním. Víme víc a přesněji než předstem. Před tisícem let, kdo může říct si, co lidé poznají a pochopí za sto, za tisíc, za sto tisíc let? Nesmíme zapomínat, že ten vývoj přesnosti je teprve v začátcích. Učenci a filozofové, Často vypočítávají problémy, kterých prý lidský rozum nikdy nerozřeší, které jsou za hranicemi a mimo dosah jeho poznání. Avšak, kde je, kde jednou bude konečná hranice poznání, že nějaká bude, je jisto, ale je stejně jisto, že pokud bude člověk myslit, bude ji posunovat dál a dál. Sám vývoj myšlení a myšlenkové zrání nám dává jednu noetickou záruku důvěru v dokonalejší poznání věků budoucích.